Předtím, než jsem oslep, tak jsem už hrál na piano. A pak, když jsem přišel o zrak, tak mě rodiče dali ještě na akordeon. Pro nevídomýho prostě jít do nového prostředí je vždycky těžší než pro zdravého člověka. Vždycky jsem chtěl hrát na pódium a to vlastně vďaka Zuzce se mi splnilo. Jsou to vlastně takové příběhy, které byly sesbírané po různých městech, po Romech a z toho vlastně se udělalo takové jak kdyby pásmo nebo takové představení s písničkama. Jak je ten Mario takový obrovský, veliký, hmotný prostě chlapík, jako teda, když jdeme na jeviště a cítím tam takovou jako trošku jako rasovou rozechvělost mezi tím publikem, jo. Tak vždycky říkám, no Mario, když už cigán, tak teda pořádnej. Vždycky lidi mají předsudky vůči něčemu, co je odlišné. To je možná i přirozený, ale záleží na tom, jak se ten člověk s tím pak vyrovnává, jak se chová vůči tomu člověku, který je jiný, odlišný než on. Je spousta úžasných muzikantů a zpěváků a já, když potom oni zaspívají a zahrajou, tak já si říkám, že to jsou výborní muzikanti, ale já se nerozpláču. To ten Mario má ještě tady ten obrovský dar od Pána Boha, že to ještě umí těm lidem předat tak, že je to něco ojedinělého, nebývalého a vždycky to je ze srdce.